Otázka o obsahu a vzájemném vztahu těchto dvou pojmů, legalita a legitimita, není nikterak novou, dokonce lze konstatovat, že se odvíjí po celé věky znovu a znovu. Zatímco interpretace pojmu legalita se stala prakticky bezrozpornou a ustálila se na shodném konstatování, že jde o systém, který vychází důsledně z dodržování pravidel založených platným právním řádem, s interpretací pojmu legitimita má lidské společenství po celou dobu své známé existence trvalé problémy. A to počínaje Platonem, Aristotelem, přes Tomáše Akvinského, Immanuela Kanta, Georga Friedricha Hegla až po současné myslitele. Zdá se, že mezi nimi panuje shoda o tom, že legitimita je pojmově širší vyjádření, zahrnující mocenské oprávnění, nejen závazná pravidla chování, zejména v podobě právních norem, vydávat, ale i měnit, vynucovat jejich dodržování s účinností erga omnes, to jest skutečně působit vůči všem. Od dob velkých liberálně demokratických revolucí již nemá takto pojímaná legitimita původ v metafyzičnu, neodvozuje se od transcendentální veličiny v podobě jakéhosi absolutního dobra nebo všeho míry, ale lze říci, že představuje pokus o naplňování slavné věty, kterou pronesl v roce 1863 Abraham Lincoln v Gettysburgu. Parafrázováno, demokracie je vláda lidu, prostřednictvím lidu a pro lid. Všichni ovšem víme, že jde o pouhou fikci, přání, ke kterému se můžeme a musíme snažit přiblížit, ale fikci, kterou se nám nemůže podařit skutečně naplnit. Nejtěžší šrám ovšem tato fikce utržila v první polovině minulého století v podobě zhroucení Výmarské republiky, nástupu německého nacismu a italského fašismu, které posléze vyvolali druhou světovou válku a vyústili v hrůzách holokaustu. Následující rozpad klasických státoprávních teorií spolu s nástupem extrémních podob neoliberalismu a postmodernou nyní trvale zpochybňují životnost a trvalou platnost ideje, podle které je lid jednou provždy výlučným nositelem jednotné a integrující politické vůle, a tedy jediným opuncovaným kritériem legitimity státní moci. Staré francouzské přísloví, že stát není živ z daní, ale z důvěry občanů, sice nestrácí na aktuálnosti, ale rozhodně již není dostatečnou oporou pro vytváření prostoru legitimity moderního státu. Tápající a bezradná společnost se po druhé světové válce jednak vrací o 200 let zpět k Rousseauově a Voltaireově myšlence ústavy jako společenské smlouvy a k přirozenému původu nezadatelných a necizitelných lidských práv a svobod, které staví nad zákony a současně nově postuluje princip vlády práva nad státem a jeho mocenskými orgány, podepřený speciální, institucionálně zabezpečenou ochranou základních principů demokratického vládnutí v podobě ústavního soudnictví. Teoretik liberální společnosti Karl Popper je autorem věty, kterou cituji, demokracie znamená kontrolu politické moci.
Proto by neměla v demokracii existovat žádná nekontrolovaná politická moc. Soudím, že konečnou institucí, která je touto kontrolou pověřena, se tak stává ústavní soudnictví. V ústavách moderních států se objevuje nově vymezená definice státu. Demokratický právní stát. Tradiční pojetí demokracie, jako Lincolnovy vlády lidu, je tak doplněno o vládu práva. Jde o výsledek poznání, že tradiční vláda opírající se pouze o momentální většinovou vůli si nesmí činit nárok na absolutní legitimitu. Ani zřetelně a demokraticky vyjádřená většinová vůle nemůže z nikoho učinit výlučného držitele pravdy. Uznání demokratické vlády a respekt občanů k jejímu vládnutí je sice podmínkou její legitimity, ale nikoli podmínkou dostatečnou. Spojení slov demokratický a právní. Tímto spojením stát vyjadřuje dichotomii dvou elementárních požadavků, které teprve společně mohou položit dostatečný základ pro legitimitu každé formy vládnutí. I jejich naplňování bude ovšem trvale spojeno s otázkou, zda taková legitimita je neohraničená, anebo zda lze pojmenovat její nepřekročitelné limity. Reakce na obě světové války a totalitní režimy minulého století spolu s poznáním, že demokracii lze v mantinelech toliko formálního pojetí vlády pozitivního práva zrušit i demokratickou cestou, že tedy demokracie je schopna sama sebe zničit, vyústili v materiální pojetí právního státu. A jakousi střechou v hierarchii právních norem a nad ústavním limitem veřejné moci se stávají ústavní právní principy, které jsou z části vypreparovány z psaného textu ústav, a z části se dovozují z obecně uznávaných hodnot demokratické společnosti. Právo se tak již neváže na formální legalitu, ale jeho výklad a použití právních norem podřizuje jejich obsahově materiálnímu smyslu, podmiňuje právo respektováním základních konstitutivních hodnot demokratické společnosti, a těmito hodnotami také užití těchto právních norem poměřuje. Vážené kolegyně a kolegové, kolegyně jenom dvě, jestli dobře vidím, nebo tři, naše rokování se odehrává v zemi, v jejíž ústavě je princip, že ani demokraticky podložená legitimita státní moci nemá a nesmí mít absolutní a neomezený prostor. Česká ústava obsahuje, podobně jako některé ústavní listiny posttotalitních zemí, explicitní ustanovení, které zakazuje změnu podstatných náležitostí demokratického právního státu, a současně stanoví, že výkladem právních norem nelze ospravedlnit odstranění nebo ohrožení základů demokratického státu. Ještě dále jde naše listina základních práv a svobod, která v článku 23 zakotvuje v moderním státě značně unikátní právo občanů postavit se na odpor proti každému, kdo by odstraňoval demokratický řád lidských práv a základních svobod, jestliže činnost ústavních orgánů
a účinné použití zákonných prostředků jsou znemožněny. Samozřejmě, že toto ustanovení vyvolává řadu otázek. Kdo má právo pojmenovat ony podstatné náležitosti demokratického právního státu? A kdo je povolán k jejich ochraně? Troufám si říci, že alespoň částečnou odpověď lze demonstrovat na dosti známém nálezu Ústavního soudu České republiky, který byl přijat a hned vyhlášen s okamžitou účinností 10. září 2009. Na jaře roku 2009 vyslovila Poslanecká sněmovna Českého parlamentu v souladu s ústavou nedůvěru vládě, která proto musela podat demisi a až do jmenování vlády nové byla pouze vládnutím prozatímně pověřena. S ohledem na celkové rozložení politických sil zastoupených v Poslanecké sněmovně bylo zřejmé, že žádná nově sestavená vláda však nezíská důvěru a parlamentní politické kluby se shodly na jediném pro ně přijatelném řešení v podobě rozpuštění sněmovny a vypsání nových voleb. Nebylo nejmenších pochyb, že šlo v dané situaci o rozumné a demokratické východisko a platná ústava také upravovala 4 různé procedury, které umožňovaly tento postup a které mohla politická reprezentace v parlamentu použít. Problém byl ovšem v tom, že všechny 4 ústavou upravené a předpokládané způsoby by sice vedly k rozpuštění Poslanecké sněmovny, ale nové volby by se mohly konat až v průběhu následujících 60 dnů, po které by poslanci přišli o cenný status poslance, s ním spojené zázemí, servis poskytovaný kanceláří Poslanecké sněmovny, příležitost využít svých mandátů a k mediální pozornosti a k ním upínané ve volební kampani, nemluvě o ztrátě benefitů, jakými jsou poslanecké platy, poslanecké kanceláře, služební auta, imunita, ale také takové detaily jako sociální a zdravotní pojištění. Rozhodli se proto platnou ústavu obejít, možno říci suspendovat. A přijali zvláštní jednorázový ústavní zákon, který v jedné jediné větě říká, že pro tentokrát se ústava nepoužije a Poslanecká sněmovna se rozpustí až dnem, na který tento zákon určil termín nových voleb. Přijetí tohoto zákona bylo po formálně právní stránce nepochybně legální. V obou komorách parlamentu pro něj hlasovala potřebná ústavou předepsaná většina a veškeré procedurální požadavky byly splněny. Problém tedy byl právě pouze v otázce legitimity takového postupu, kterou posuzoval právě Český ústavní soud. A stala se věc v konstitučních demokraciích dosud nevídaná. Ústavní soud zrušil tento zákon, byť byl jako ústavní zákon pojmenován a přijat. Ústavní soud stál právě před klasickým problémem konfliktu legality a legitimity, a současně před principiální otázkou, zda legitimita parlamentu je absolutní a neomezená.
Projekt Velké francouzské revoluce o parlamentu jako absolutním suverénovi se ve skutečnosti zroutil již okamžikem, kdy sám sebe označil za nejvyššího soudce a započal s popravami a posléze vyústil dokonce v přijetí rasových zákonů říšským sněmem v Norimberku. Český ústavní soud již v jednom ze svých prvních nálezů po sametové revoluci a odstranění totalitního komunistického režimu prohlásil, cituji, v pojetí ústavního státu není právo a spravedlnost předmětem volné dispozice zákonodárce a tím ani zákona, protože i zákonodárce je vázán určitými základními hodnotami, jež ústava prohlašuje za nedotknutelné. Tím jsou konstitutivní principy demokratické společnosti postaveny nad zákonodárnou kompetenci a tím ultra vires parlamentu. S těmito principy stojí a padá ústavní stát. Odstraněním některého z těchto principů, provedené jakýmkoliv, byť i většinovým anebo zcela jednomyslným rozhodnutím parlamentu, by nemohlo být interpretováno jinak, než jako odstranění ústavního státu jako takového. Konec citátu. Z takto vyjádřeného imperativu ústavní soud dovodil, že žádný orgán státu, samozřejmě ani ústavní soud samotný, nemá suverenitu a tedy ani legitimitu absolutní a neomezenou. Za naprosto přirozený imperativ omezující všechny orgány státní moci jsou v duchu této doktríny samozřejmě považovány především základní lidská práva a svobody, které díky svému přirozenému původu a principu nezadatelnosti nemůže žádná moc ve státě zrušit. Ostatně nikoli náhodou již před několika sty lety pronesl v anglickém parlamentu jeden starý Scot jménem Ferguson tuto památnou větu. Cituji. Můžete nám odejmout všechna práva a svobody, ponecháte-li nám však svobodu slova, všechna práva a svobody získáme zpět. Konec citátu. Rozhodnutí ústavního soudu České republiky, kterým zrušil ústavní zákon o předčasných volbách, vyvolalo na české politické i akademické půdě přirozeně nikdy nekončící diskuze, ve kterých se sice většina shodla, že parlament sice překročil přípustné meze své legitimity, ale že tak učinil i ústavní soud samotný. Smyslem tohoto mého vystoupení samozřejmě není otevřít diskuzi nad citovaným rozhodnutím Českého ústavního soudu, od kterého již uplynulo 10 let. Dnes již, jak pevně doufám, nehrozí v demokratickém právním státu, založeném na úctě k lidským právům a svobodám, zběsilé parlamenty, které by byly odhodlány odstranit základy demokracie a právního státu, například zrušením volebního práva nebo základních lidských svobod jiným brutálním způsobem, i když některé procesy i ve vyspělých zemích z poslední doby, mám na mysli například vývoj v Maďarsku a Polsku, i Rumunsku, by nás neměli nechat netečnými.
Příklad české diskuze o hranicích legitimity má podle mého soudu význam především proto, že akcentuje nezměrný význam důsledného dodržování pravidel a procedur, které si demokratický právní stát sám stanovil. Ani seberacionálnější a sebeušlechtější motiv nemůže ospravedlnit žádné vybočení ze stanoveného řádu, který je zárukou proti opakování a možnému zneužití. Dovolte mi proto zakončit mé stručné vystoupení slovy, která vložil Shakespeare do úst umírajícího Mercucia. Ta rána není ani hluboká jako studna, ani široká jako vrata, ale stačí. Děkuji vám.